Mým hostem je dnes student Jiří Honajzer, studuje na prestižní New York University bankovnictví. Vítám vás ve studiu, dobrý den. Dobrý den, děkuji za pozvání. Budeme se pohybovat ve světě budoucích bankéřů, ve světě amerických univerzit, ale také v New Yorku. Mě by zajímalo, než se pustíme do toho školství, co vlastně vědí Američané o České republice? No tak já to mám takové trošku zkreslené, protože zrovna na New Yorkské univerzitě studenti znají Českou republiku velice dobře, protože škola má pobočku tady v Praze přímo. Takže kdykoliv se zmíním o tom, že jsem z České republiky, tak slyším, že většina studentů zná Prahu, většina studentů to tady miluje, že to je krásné město. A tak to nebylo dřív, když jsem byl na střední škole v té Jižní Karolíně, ale v New Yorku většina studentů zná. No a když bychom se odpárali od toho univerzitního prostředí, protože vím, že se pohybujete také ve sportovních klubech, taky v muzikantských klubech, v DJingu vlastně v takovémhle prostředí poměrně nevázaném, tak tam je jaké povědomí? No ve sportě je povědomí hlavně o našich sportovcích, třeba Berdych, Jágr. Setkal jsem se i s tím, že lidé znají třeba i z fotbalu Pavla Nedvěda, Jaromíra Jágra a často vůbec nevědí, že to jsou Češi. Takže když si o tom zmíním, takže jo, vy jste z té samé země. A tuší, kde to je tak zhruba? Tuší, že to je v Evropě zhruba. Pro většinu Američanů končí Evropa za Německem, ale často ještě Česká republika, tady mají alespoň představu, kde to je. Jsme vhodně připojeni. Jiří Honajzer je univerzitní student, studuje na prestižní New York University na Leonard Stern School of Business. Do Ameriky se dostal už v 17 letech. To byla střední škola, ale... To jsem odešel na střední školu, ano, zároveň na tenisovou akademii. Možná nás teď poslouchá nějaký rodič, který si říká, no, tak možná by moje dítě také mohlo studovat střední školu v Americe, ale kolik to stojí, jak to funguje, jak se vlastně člověk na takovou školu dostane? Já jsem se chtěl zmínit o tom, že v podstatě všechno, co dělám, je super, ale že za to vděčím hlavně mojim rodičům, že do toho vkládají ty prostředky. To znamená, už od té střední školy. Takže ano, že za prvé, že se rozhodli, že mi tu šanci dají, a za druhé, že ta škola už od střední i ta tenisová akademie něco stála. Kdyby mě v 17 někdo vystrčil z domova, tak bych si říkala, jestli to chci, nebo jestli to nechci, ale je člověk v 17 ještě schopen nějakým způsobem si říct, jako, jestli je to jeho vůle, nebo vůle rodičů? Není, já upřímně, když si tak vzpomenu na ty roky, tak úplně nejsem schopný rozlišit mezi tím, kolik toho bylo moje rozhodnutí a kolik toho bylo rozhodnutí mojich rodičů. Vždycky jsem se chtěl do Ameriky podívat na nějakou dobu, na půl roku, na rok. A když tahle šance přišla, tak jsme si doma řekli, dobře, zkusíme to, ale já si pamatuju, první půl rok i skoro celý ten rok jsem se v podstatě rozmýšlel, jestli to bude můj první a poslední rok v Americe a pak se vrátím domů, a nebo jestli v té Americe zůstanu i potom na vysokou školu. A v čem to bylo těžké v těch 17 letech, ten začátek? No tak rozdíl byl v tom, že ten styl života, na který jsem byl zvyklý. Já jsem jedináček, takže já jsem měl doma plný servis. Mamka, hotel. Přesně tak, mamka zavezla do školy, zavezla na trénink a všechno. Když jsem v těch 17 odešel, tak za prvé jazyk, i když jsem si myslel, že teda moje angličtina je perfektní, tak jsem první 3 měsíce strávil tím, že jsem na všechno kýval, usmíval se a doufal jsem, že se mě nikdo na nic neptá. A za druhé to, že jsem bydlel v domě, kde bydleli další tenisti z té tenisové akademie. Takže jsem najednou sdílel za prvé pokoj s někým, bylo nás někdy až 10 v tom jednom domě, kde se o nás starala jedna paní, což bylo příjemné, ale bylo to něco jiného. Musel jsem vstávat, měl jsem režim, ráno do školy, odpoledne na trénink, fitness a podobně. Já jsem pochopila, že ten tenis, to není samoučelná věc, to znamená, vy jste třeba k tomu sáhl i proto, že jste si myslel, že vám to pomůže, že získáte sportovní stipendium, které jsou na amerických školách poměrně časté. Přesně tak, to byl původně ten plán, že odejdu do Ameriky, budu 2 roky na tenisové akademii, kde bych se měl zlepšit podle všeho, a potom skrze to, že bych se dostal na vysokou školu ideálně se stipendiem, a to, že kontakty lidí z té tenisové akademie mě taky pomůžou. A jak to dopadlo? No, dopadlo to tak, že jsem objevil NYU, což je sice skvělá škola v New Yorku, která ale bohužel nemá atletická stipendia nebo sportovní stipendia, jelikož školy v Americe jsou rozdělené na 3 divize, 1, 2, 3, s tím, že divize 1 má spoustu peněz pro jejich sportovce, divize 2 trošku a divize 3 vůbec. Není to rozdělené podle úrovně, je to čistě podle toho, jak se ta škola rozhodne,
jestli bude sponzorovat jejich sportovce nebo ne. A vaše New York University je v té třetí divizi. A moje New York University je v té třetí úrovni, přesně. A přestože to není špatná úroveň toho sportu, tak to nemají. Ale když jsem to zmínil teda před mojimi rodiči, tak domluva byla taková, že mě dovolili se přihlásit na tuhle školu v něčem, čemu se říká early decision, kdy se člověk přihlásí v podstatě dřív než na jakoukoliv jinou školu. A pokud ho přijmou na tuto školu, tak už se nesmí hlásit nikam jinam. Mm-hmm. A musí jít na tu, na kterou se přihlásil první. Což jsem já udělal a domluva byla, pokud se dostaneš do New Yorku, můžeš tam jít, pokud ne, hledáš si školy se sportovním stipendiem. Pojďme se ještě vrátit na tu střední školu. Bylo to náročné, určitě v tom si na tu školu zvyknout, ale bylo to náročné i v té úrovni, aby se člověk srovnal, nebo jste byl nad americkými středoškolskými studenty, co se týče vašich znalostí tady z české školy? Abych pravdu řekl, možná to je opět trošku zkreslené, protože to byla sportovní střední škola a soukromá, takže tam byl spíš kladen důraz na ten sport. Já vždycky říkám, že možná kdybych zůstal na střední škole v Česku až do konce, že bych byl líp připravený, možná ne jazykově, ale v dalších aspektech bych byl lépe připravený na tu univerzitu. Takže na tou střední školou jsem potom už spíše tak proplul v podstatě bez problému, ale na druhou stranu mi to zase pomohlo v tom, že jsem se naučil, jak to chodí, více mi pomohli určitě v tom, jak se hlásit na americké univerzity, jaké testy musím splnit a taky za ty 2 roky jsem se dost zlepšil v jazyce, v angličtině. A to vám pomohou lidé na škole? Ano, jo. Tam jsou poradci, kteří mi řeknou, musíš udělat tenhle test, abys ukázal, že mluvíš anglicky. Případně na té tenisové akademii mi zase poradili, takže napiš e-maily těmhle trenérům z těchto škol, tady by se jim mohl líbit a podobně. Zajímá vás, jak to chodí na prestižních amerických školách. Potom poslouchejte, protože jednu z těch škol studuje student Jiřího Neiser. Je to New York University. Čemu se smějete? Ona to není prestižní škola? Ne. Leonard Stern School of Business. No to zní. No to zní, no. Já si na to jenom tak pořád zvykám, jenom ještě, že se říká, že studuju na prestižní univerzitě, ale asi máte pravdu, no. Ale já jsem se dívala na seznam těch prestižních škol a ona tam skutečně je, takže... Je tam. Když se člověk na tu školu dostane, předtím byl v Severní Karolíně, v Jižní Karolíně, tak to musí být docela skok, ne? Z Jižní Karolíny do New Yorku, tedy do města, které je poměrně pulzantní. Je to velká změna, no. Já jsem zaprvé teda Jižní Karolína a New York jsou úplně jiné světy, jak politicky, tak počasím, a za druhé jsem žil na ostrově, který byl plný krásných tropických domečků, golfových hřišť a tenisových kurtů, a přestěhoval jsem se do města, které žije na úplně jiné frekvenci a v úplně jiném tempu, takže taky jsem si chvilku zvykal zase. A co vám z toho víc vyhovuje? Dřív jsem si myslel, že Hilton Head, pár měsíců potom, co jsem se přestěhoval, ale zase jak jsem si zvykl a najel jsem na ten režim toho města, tak teď jsem strašně spokojený v New Yorku a neměnil bych to za nic. Když už člověk je zvyklý na středoškolský americký režim, je to pro ně jednodušší ten vysokoškolský režim? Je to trošku změna, je to možná opět to bylo tím, že ta soukromá škola v Jižní Karolíně se soustředila trošku na něco jiného. A v něčem je to podobné známkování, potom různé odměny za to, jak člověk studuje, ale ta vysoká škola je určitě dost náročnější. Takže ten první rok studia, to muselo být docela těžké. První rok studia byl velice náročný. Za prvé jsem vůbec nevěděl, co od toho čekat. Za druhé já jsem byl teda, jak zmiňujete, na té biznisové fakultě. Přitom v prvním ročníku jsem se biznisu ani nedotkl v podstatě, abych řekl. Takže jsem si chvilku tak ohlížel, co se děje, ale potom zase jsem zjistil, že to všechno dává smysl, jak to má škola naplánované. A co se studuje v prvním ročníku na prestižní biznisové fakultě? No, ta škola to má nastavené tak, že student musí mít nějaké kredity jakoby z biznisových předmětů, ale zároveň chcou, aby měl i takový všeobecný přehled. Takže a mimo to ještě, aby měl i nějaké základy potom, které bude potřebovat v těch biznisových předmětech přímo. Takže kalkulus, jakoby základní, trošku vyšší stupeň matematiky, musel jsem říct statistiku, ale mimo to máme požadavky i třeba, abych měl kredity v přírodní vědě, v historii. Já jsem třeba v prvním ročníku měl předmět o antickém Izraeli, kde jsme studovali se Starého zákona z Bible.
Což s biznisem podle mě nemá vůbec nic společného. Ale zase bylo to zajímavé, něco jsem se dozvěděl, naučilo mě to, jak studovat zase z jiných zdrojů, takže určitě potom to mělo smysl. Měli jste také rétoriku? Rétoriku jsme měli až ku podivu ve 3. ročníku, by se dalo říct, nebo byl to předmět, kde jsme se učili přímo, byli jsme rozděleni do skupin a skrze semestr jsme připravovali prezentace a 15 až 20 minutové, učili jsme se vystupovat a jak správně vystupovat při biznisových prezentacích a podobně. Mně to napadlo, protože se na vás dívám a říkám si, že vy problém s vystupováním už nemáte, to znamená, že pravděpodobně něco takového proběhlo. Má člověk čas, protože vy se ještě pořád věnujete tenisu, reprezentujete školu. Jak si to člověk musí rozdělit, protože studium na té škole může být dost benevolentní, můžete si to nahromadit ty hodiny tak, jak se vám hodí, ale zároveň ta škola, kterou vy jste zvolil v New Yorku, je poměrně náročná, takže kolik máte volna? Volna nemám moc, nebo já to řeším spíš toho, že spánku nemám moc, protože já, jak jste říkal, mám tréninky, kdy my se scházíme v 8 večer, protože to je jediný čas, kdy v podstatě nikdo nemá školu a u nás na škole ta sport a škola se moc nezajímají navzájem, takže my se sejdeme v 8 večer a vracíme se domů kolem půlnoci. Takže to je čas, kdybych přes týden normálně mohl jít ven s někým, tak to jsem na tréninku, když se vrátím, tak se kolem 1:00 dostanu do postele a dny přes týden většinou trávím chystáním se na předměty nebo chozením do předmětu. A víkendy jsou často zase strávené cestou na nějaký zápas, ale takhle, když je nějaký volný, tak třeba jeden den o víkendu se najde, nebo si najdu vždycky nějakou chviličku mezi tím vším. Požadavky na studenty jsou značné, říkáte. A také ale říkáte, že potenciální zaměstnavatelé, kteří té škole věří, berou hodně vážně ty výsledky studií. To znamená, prostě dívají se na to, jak se daří těm studentům a je to hlavní kritérium. Hlavní kritérium je, řekl bych, jedno z hlavních, je to spíše, není to jediná věc, na kterou se dívají, samozřejmě. Ještě bych měl vysvětlit, možná teda ten známkovací systém v Americe funguje tak, že člověk má něco, čemu se říká GPA, což je v podstatě známkový průměr a to je 4stupňová stupnice, kde v podstatě 4 je nejlepší, 0 je nejhorší. Většina zaměstnavatelů třeba zrovna v tom bankovnictví se dívá první na studenty, kteří mají třeba nad 3,5. Upíná se na body. Upíná se na body trošku, ale zase potom, když už je to student, který má alespoň 3,2 a výš, tak už se nedívají na ten rozdíl v tom, ale dívají se i třeba na další zájmy toho studenta, jestli ten student dělá sport, jestli je v nějakých klubech na škole, jestli se nějak aktivně podílí na tom životě a podobně. Jak si může student při takové vytíženosti, protože jste to popsal, že toho je skutečně hodně, přivydělat na studium, nebo ještě vlastně už začít nějakou praxi dělat, což si myslím, že je váš záměr. No v mém případě teda, nebo v případě mnoha studentů je to spíš, než si přivydělat, tak už během té školy získat nějaké zkušenosti. Samozřejmě potom hlavně v těch vyšších ročnících ta práce i platí, ale prvním tím účelem je získat, jakoby, jak se říká, dát tu nohu do dveří, jakoby v nějakých větších firmách a společnostech a potom tam budovat tu kariéru svoji. Kam už jste dal nohu do dveří? To zrovna v tom 3. ročníku přijde ta chvíle, kdy se to dělá. Takže já jsem se snažil dát nohu do dveří v mnoha místech. Hlásil jsem se na, to ani nemůžu spočítat, 30-40 míst různých bank, poradenských firm a podobně. Přičemž v dnešní době i v tom New Yorku, když člověk není Američan, tak je to o trošku těžší se do těch firm dostat. Takže jste z Indii, Aziaty a tak dále v podstatě v jedné grupě. V podstatě ano, je to přesně tak. A nakonec teda jsem získal pár pohovorů a získal jsem místo u jedné banky v New Yorku pro toto léto, kde strávím 10 týdnů teda praxí. 30-40 přihlášek, to jsou momenty, kdyby to pravděpodobně někdo vzdal, když prvních 10 nevyšlo, tak asi jsem hloupej nebo nechtějí mě a tak dále. Je to něco, nevzdat se, co člověka naučí ta Amerika, protože to tam do vás dostane, ten vzdělávací systém, anebo to člověk prostě v sobě má, i třeba ze sportu? Trošku ze sportu, ale musím říct, že mě v tom pomohla hodně ta Amerika. Asi to je dané i tím, že já jsem v podstatě ty 2 roky na střední strávil trénováním tenisu a v prostředí, na které jsem nebyl zvyklý.
A pro mě každý ten rok byl takový, že jsem se musel naučit něco nového nebo něco, co jsem neznal předtím. Takže já jsem v podstatě každý krok na té cestě jsem vždycky si říkal, tak já už nemůžu, já už tohle to nedám, ale pak vždycky jsem se zakousl a řekl jsem si, dobře, tak budu pokračovat. Stejné to bylo s přihláškou na tu školu, s různými předměty potom skrze školu a stejně to bylo i s hledáním té stáže. Já jsem v podstatě už po prvním semestru byl v situaci, kdy všichni moji spolužáci měli práce, všechny byli na pozicích, které si strašně přáli a já jsem pořád ještě hledal a to nebyl úplně nejpříjemnější pocit, ale potom nakonec v podstatě poslední šance, kterou jsem měl, tak vyšla. Ze kterého předmětu jste málem vyletěl na té škole? Tak nevyletěl jsem ze žádného. Málem, já jsem řekla málem. Teda málem, ani málem, protože tam spíš se hraje na to, jestli člověk bude mít Ačko nebo Bčko, spíš na to, jestli projde nebo neprojde. Ale v prvním ročníku bylo pár předmětů, kde jsem si nedával tolik záležet na tom, jaký budu mít výsledek za prvé, protože jsem si nemyslel, že ty známky mají takovou váhu ještě. A za druhé, protože jsem si zvykal na to prostředí i se sportem a se vším. Bavíme se o studiu na prestižních školách a jakmile řeknu slovo bankovnictví, mám pocit, že vyvolávám velmi negativní pocity u některých našich posluchačů, protože když se dívám na ty dotazy, tak samozřejmě vyskakují otázky na bankéře, na centralizovanou moc bankéřů, na hypotéční krizi. Za všechny Jirka Stárek z Ostravy píše: Dobrý den. Jaké ponaučení si vzali Spojené státy z hypotéční krize, která vypukla v roce 2007 a měla dalekosáhlé důsledky? No tak já to samozřejmě mám lehce zprostředkované tím, že jsem pořád ještě na škole a v bance jako takové jsem v New Yorku nestrávil moc času, ale abych pravdu řekl, tak si myslím, že velice žádné, že to byl pro bankéře takový jeden produkt, který prostě nevyšel, začalo se s ním manipulovat trošku víc, než by bylo zdravé. Předpokládalo se, že tam něco poroste několik let nebo do nekonečna, což se najednou nestalo a pak to spoustě lidí ztratilo peníze, ale já zrovna ten poslední semestr jsem strávil v předmětu, který vedl pan profesor, který strávil asi 20 let na pozici nejvyššího nebo hlavy pro Credit Suisse pro celý svět investičního bankovnictví, takže ten měl velice zajímavé názory a tak, jak to popisoval, tak ty banky první účel je vždycky přijít s nějakým produktem, který za prvé té bance samozřejmě vydělá peníze, ale za druhé i těm lidem pomůže v životě. Bohužel v tom případě té hypoteční krize se to přemanipulovalo na některých nižších úrovních a ty banky se snažily z toho vytěžit co nejvíc, až tu páku přetáhly. Ale ten proces pokračuje a zrychluje se to i technologiemi v těch finančních servisech a nemyslím si, že by přišlo něco podobného v nejbližší době, protože samozřejmě regulace je na místě a kontrola taková, jaká předtím nebyla, ale uvidíme, co nové technologie, protože tak, jak všechny průmysly, i ten finanční průmysl teď roste strašně rychle a uvidíme, kam to míří. Jirko, já se na vás dívám a vidím docela hodného kluka ze Zlína. A pak si vybavím ty hyeny z Wall Streetu a říkám si, co tam ten mládenec bude vlastně dělat. Máte už nějakou představu o tom, co budete vlastně jednou dělat, nebo jak byste to chtěl? No, daleko do budoucna si úplně neumím představit. Oni zase všichni nejsou takové hyeny. Já mám spoustu kamarádů, kteří jsou v bankách a i přímo na Wall Street a jsou to velice příjemní lidé, takže ono v těch filmech to kolikrát bývá zobrazené tak, aby to zaujalo, ale není to vždycky tak. Mm-hmm. Ale i tací se najdou, i tací jsou v těch filmech. Já momentálně budu pracovat v divizi, která například s tou hypoteční krizi nemá nic moc společného. Jedná se spíš o financování projektů a poradenství v investičním bankovnictví. Často o tom diskutujeme, můj spolubydlící taky bude na stáži v bance toto léto a my se často bavíme o různých společnostech, jak investovat, co dělat. Zase na té škole jsou lidé, kteří mají úplně jiné zájmy a dělají prospěšné biznesy, bezprofitové a podobné. Takže těžko říct, mám spoustu kamarádů v mnoha oblastech, všechny jsou zajímavé a já teďka tu stáž vidím jako první krok, kde se toho hodně naučím
a je to jenom nástavba ke škole a uvidíme, kam mě to zavede dál. Ladislav Bělota píše, chodí si studenti v Americe přivydělávat na brigádách, nebo by to nebylo in? Chodí na různá místa, mám spolužáky, co pracovali v kavárnách, dá se na škole pracovat na různých místech, na recepcích, v knihovně. Zase na té mojí fakultě jsem měl spoustu kamarádů, kteří už od prvního ročníku se snažili se někde zachytit v nějaké finanční instituci, na jakékoliv pozici, ale určitě brigády tam fungují, protože za prvé škola je drahá, za druhé život v New Yorku je drahý, takže každý se snaží přivydělat si co nejvíc. Je tady otázka od Ondry, která se směřuje k univerzitnímu sportu. Myslíte si, že v českém prostředí je možné více prosadit univerzitní sport formou stipendií? Nevím, jak je to možné, myslím si, že by to bylo prospěšné, pokud by na to ty peníze byly. Já upřímně nevím přesně, jak se na to získávají, nebo jak na to ty školy získávají prostředky pro sportovce, ale myslím si, že ten systém je dobrý. Už mám spoustu kamarádů, kteří skončili se školou velice brzy i před střední školou nebo během střední školy, aby se mohli věnovat tomu sportu naplno, kdežto v Americe je naprosto běžné dělat sport i na vysoké škole. Příklad John Isner, který vystudoval školu v Georgii a teď je na okruhu ATP, takže ten člověk se může věnovat sportu, zároveň si dodělat vzdělání, až dokončit vysokou školu a potom se tomu dál věnovat profesionálně. Karolína Zápotocká z Vitavy píše, zeptejte se prosím, jaký názor má pan Honajzer na to, proč bankéři nejsou trestně odpovědní za svá chybná strategická rozhodnutí a nakonec někteří ještě odcházejí z banky s takzvanými zlatými padáky. Je to spravedlivé? Spravedlivé to není asi. Takhle, je to tak, zaprvé ti bankéři sice na jednu stranu odvádí spoustu práce, což si myslím, že často lidi tak, nechci říct, neoceňují, ale nevšímají si toho, kolik času ten bankéř opravdu stráví tam. Na druhou stranu, například v Americe je to takový systém, snaží se to změnit, potom v roce 2008 se to určitě zmírnilo, ta regulace toho se zvětšila, ale samozřejmě je to tak zařízené, mají to tak zařízené zatím, že kolikrát se to tak stane a nejde s tím nic udělat. Já vím, že to je nefér klást 21letému muži takovouhle otázku, ale umíte si představit takový život, že budete mít čas jenom v neděli mezi půlnocí a 4:00 raní, než najedou všechny kontinenty a jejich bankovní trhy? Abych pravdu řekl, tak mě to možná čeká v podobné míře přes to léto, takže si to vyzkouším. A pak mi řeknete. Pak vám řeknu, já jsem zvyklý na to žít trošku aktivní život, trošku ten sport a tak, ale je normální, že na té pozici analytika člověk přijde do práce kolem 8-9 ráno a pokud se pracuje na nějakém projektu nebo na něčem, co musí být dokončené do určitého limitu, tak v té práci stráví, říká se, 90 až 110 hodin týdně. Pěkné. Pojďme do New Yorku. Konec konců někteří naši posluchači už se i na ten ptají, dejte nám pár tipů, když si někdo udělá pěkný výlet do New Yorku, kam má zajít. Tak já jsem taky, když jsem dřív jezdíval, tak první místo, kam bych šel se podívat do New Yorku, bylo Times Square, které teď nesnáším, protože je tam plné turistů, přesně tak, už po nějaké době. Ale jsou skvělá místa, o kterých lidé moc neví a ani já jsem o nich pár let vůbec nevěděl v oblasti, kde žiju, což jsou čtvrti, které se jmenují East Village, Greenwich Village a Soho, které nejsou až tak moc turistické, ale zase dají člověku takový ten nádech toho pravého New Yorku. Třeba my žijeme právě v bytě v East Village, a to je čtvrť plná restaurací a podniků všeho druhu, od ukrajinské přes asijské restaurace a tam to mám nejradši, tam bych to doporučil a ve West Village je zase spousta jazzových klubů, které opět nejsou tak známé, jsou malé, je velice těžké se tam dostat, ale když si to člověk zjistí a udělá si tam rezervaci, tak si může dělat velice pěkný večer. Kam v New Yorku rozhodně nechodit? Mimo Times Square. Tak tam neumřete. Bych řekl přímo, kam rozhodně nechodit, místo v New Yorku určitě není. Já jsem byl ve všech čtvrtích na různých místech, já teda se hlavně pohybuju na Manhattanu,
ale vyloženě místo, kam nejít, určitě není. Jiří Honajzer, student New York University, host Radiožurnálu. Děkuji, že jste si na nás udělal čas. Přeji příjemnou stáž a zajímavá rozhodnutí v životě, ať se vám daří. Děkuji moc krát. Lucie Výborná od mikrofonu přeje krásný den, ať se daří i vám. Děkujeme, že sledujete YouTube kanál Radiožurnálu. Pokud se vám tenhle rozhovor líbil a nechcete si nechat ujít další, klikněte prosím vlevo dole na tlačítko odebírat. Děkujeme.